těžkým výkonem a zdrou celého toho týmu? Tak se svým osobním výkonem jsem díky tomu, jak probíhal celý víkend, nad ním spokojený, protože mám křipku a byly mě záda, takže na to vypadal celý týden. Dobrý týmu z začátku, první dvě třetiny, velká nervozita lidí, nebo hodně lidí hrál poprvé. Poslední třetinu se to zlomilo, dali jsme nějaký góly, zadí to spadlo a nakonec to dopadlo dobře. Asi tak. A v čem myslíš, že by se měl náš tým vyřešit na zápasu? Tak určitě nesmíme hrát tolik oslabení jako dneska. S týmem, který nás netlačí mít pět oslabení, je strašně moc. A toho se odvíjí i to, že prostě nedáváme šance. Kdyby jsme dávali šance, vůbec se nemusí dělat ty oslabení. To jsou dvě věci, které nás momentálně hodně trápí. Krásný zápas, díky za rozhovor. Díky. Jak jsi spokojený se svým dnešním výkonem a zhodnocením do týmu? Tak se svým výkonem nejsem spokojený, že jsem neproměnil nájezd a s vyloučením ke konci zápasu, při kterém jsme dostali góla a rozhodlo to vlastně dá se, jako, že už jsme nemohli ohrozit ještě nějaký výsledek. Odskočili nám tři body, tým neproměnil šanci, smůla, měli jsme zužitkovat první třetině šance a dát góly nějaký. A v čem myslíš, že by se váš tým měl příští zápasu zlepšit? Tak vyvarovat se faulů, aby se nehrál oslabení, ve kterých jsme dostali tři góly a proměňování šancí určitě. Čau. Myslím si, že ten zápas jsme si určitě prohráli v první třetině, kde jsme tam měli několik šancí a mohli jsme jíst určitě 2-0 nebo i 3-0 a pak rozhodně rozhodli, že se ten spadl oslabení, kde Bohunka dala tři góly a tím vlastně ten zápas rozhodl. Čím půjdete do příští zápasu s Lučem? Tak pro nás je každý zápas opravdu bojem o každý bod, tak to bylo v loňské sezóně, v předminulé sezóně a tak to bude v letošní sezóně. Děkuji za rozhovor. Jo, za nic.